Milovníci piva, zpozorněte. V jednom z hranických restauračních zařízení si odteď můžete dopřát pivo čepované z takzvaného pivního tanku, který nahradil klasický sud. Hranický podnik přišel s tímto způsobem točení piva jako jeden z prvních na Přerovsku. Rozdíl mezi tím sudovým a tankovým pivem je ten základní v tom, že v tom tanku je to pivo nepasterované. My už odbouráváme tu poslední operaci, my když stáčíme to pivo z toho ležáckého sklepa, tak ho pouze sfiltrujeme, ale už to pivo neprochází pasterací. Na rozdíl od toho piva sudového. Další výhodou u toho tankového piva je, že to pivo je velmi čerstvé. To znamená, když se stočí do té cisterny z toho přetlačeného tanku v pivovaru, tak okamžitě během pár hodin takřka je na té provozovně a neabsolvuje nějakou dlouhou cestu. No a třetí taková základní výhoda je v tom, že do toho piva se nedostává žádný plyn, žádné tlačné médium. Tam se používá v tom tanku jednorázový vak, v kterém je to pivo, a kompresorem vzduch vytláčí a tlačí na ten vak a vytláčí to pivo ven. To znamená, pijeme pivo pouze s přírodním obsahem nebo s obsahem přírodního oxidu uhličitého, který vznikl při kvašení v výrobě piva. Takže pivovar dodává to pivo na ty restaurace v prvotřídní kvalitě. No a teď už záleží pouze a jen na tom člověku, který je za pípou. Protože pivovar pivo uvaří a uvařil, no a hospodský ho teprve dělá. Takže na zdraví, anebo s pivovarským dejbůh štěstí.